sobotu 13. září se v Rudolfově otevíral zrekonstruovaný Perkmistrovský dům. Nyní slouží jako hornické muzeum. Perkmistrovský dům byl postaven roku 1591 v souvislosti s povýšením Rudolfova na svobodné horní město jako sídlo královského báňského úředníka Perkmistra. V posledních letech byl ale v havarijním stavu a rekonstrukce byla nevyhnutelná. Co jí předcházelo? Předcházel tomu úžasný nápad. V podstatě na půdě rady města, poté projektová příprava, žádost do regionálního operačního programu a pak samotná realizace tohoto projektu. Neříkám, že to bylo jednoduché, bylo to poměrně náročné. I třeba veřejné mínění nebylo tomu hned od začátku nakloněno, ale já doufám, že jsme dokázali, že expozice je úžasná, že to je úžasný opravit ten dům a dát ho veřejnosti, a nejenom rudolfovské veřejnosti, ale rudolfovské i veřejnosti vlastně v podstatě regionální, aby se o Rudolfu vědělo, o jeho slávě, které tady bylo určitě v době těžby stříbrné rudy. Myšlenka na rekonstrukci vznikla v roce 2011. Tvrdá práce s projektovou přípravou a naplánováním realizace začala o rok později. A práce bylo víc než dost. Určitě je to mravenčí práce od pracovníků úřadu, od vedení města, každodenní docházení sem, řešení a tak dále. Ten objekt byl opravdu zrekonstruován za minutu 12, plno vlastně stavebních prvků tady bylo staticky nestabilní, všechno jsme museli sanovat, řešit. Takže určitě spousta denní mravenčí práce. Na opravu nejstaršího rudolfovského domu, který během staletí sloužil horníkům, četníkům i úředníkům, pomohly peníze z evropských fondů. Oprava vyšla na téměř 16 milionů korun. Za úspěšnou realizací ovšem nestojí jen peníze, ale i lidé. A není lehké vybrat ty, kterým patří největší dík. Určitě radě města, já my s kolegy jsme opravdu od toho roku 2011 opravdu intenzivně na tom pracovali. Určitě panu bývalému tajemníku Vlachovi, určitě investičnímu technikovi, panu Bickovi, těch lidí, ale je opravdu hodně, ale nechtěl bych fakt na někoho zapomenout, určitě jich mnohem a mnohem víc. Pro příchozí je vytvořena stálá, tematicky zaměřená expozice hornictví, která dokumentuje historii těžby stříbra ve zdejším regionu. Návštěvníci se tak mohou těšit na prohlídku faksimilí důlních a revírních map, listin, unikátních geologických vzorků, modelů důlních strojů či kolekci báňských svítidel. K zajímavostem expozice patří mimo jiné řada modelů. Rudolfovské muzeum je oficiálně otevřeno od 1. října.